Ahoj děti, na straně nadepsané Ž2 v prvním cvičení jsou další interaktivní cvičení, na která se nyní podíváme. Poslouchejte dobře, kolegu. Žena. Toto slovo mi nadiktujte po slabikách. Žena. Výborně. Další. Žába. Žába. To vám jde. Jdeme dál. Růže. Růže. Kůže. Složili jste slovo kůže. Žije. Žije. Leží. Poslouchám. Leží. Žížala. Tři slabiky. Žížala. Růžová. Tak, nyní jste mi pomohli složit slovo růžová. Tak to by šlo. Podíváme se na další interaktivní cvičení. Zde je obrázek a vy mi slovo nadiktujte po písmenech. Klidně se připravte pomocí slabik. Tak už slyším první, kteří mi napovídají. Ž, U, P, A, N. Složili jste slovo župan. Co dělá s tím nožem? Maže. To jsme skládali před chvíli po slabikách, takže třeba hned po písmenech. Žížala. Tak jdeme na to. Opice. Děkuji, že mi radíte. Složili jste slovo ježek. Další zvíře. A, ano. Pozor na B. Žába. A zase zvíře, fajn. Výborně. Mohu říct, že jste se určitě zdokonalili ve skládání slov.